Přejeme vám krásný večer, vážení přátelé, vážení chcimíři, všichni dobří rodáci. Už tady jsme s Artušem nastoupení. Artík vždycky, jak se rozsvítí lampa, tak okamžitě běží. Takže si z něho občas taky dělám legraci, že to zapnu a pak sem nejdu a on tady chudák potom hodinu leží a čeká, kdy budeme natáčet. Ne, přátelé, já vám přeju opravdu krásný večer, i když teda venku to vypadá všelijak, ale to se nedá nic dělat, hold toho jara se jen tak nedočkáme, ale my musíme začít pozitivně, přátelé. A já začnu se zprávou, která mě úplně rozsekala dneska, a to je zpráva, která hodnotí generaci Z, já jim říkám vločková, nebo mileniáni, to jsou ti, co neví, jaké si mají vybrat pohlaví, čest výjimkám, samozřejmě nechci to házet do jednoho pytle. A tam byl průzkum u nás ve světě a zeptali se jich na 5 otázek, které považují za naprosto stěžejní, aby dali pořadí toho, čeho se nejvíce obávají. A zatímco jejich západní kamoši a kamarádky správně odpověděli, že klimatická krize a výběr pohlaví, tak u nás, přátelé, to dopadlo ale diametrálně rozdílně. A já jsem si tady tak jako vzadu v mozečku jsem si řekl, a pozor, tak to s náma nebude tak špatný ještě. Protože představte si, přátelé, že naši mileniáni, abych to správně vyslovil, vločková generace, si vybrala strach, drahoty, bydlení a zajištění služeb. Ano, slyšíte správně. Tak ve většině případů lidé, kteří volí 5 demolici, což bez pochyby největší zastoupení je právě u mileniánů a nejvíce asi podíl mají Piráti a STAN, tak mají největší obavu o to, že nebudou si moci dovolit zaplatit bydlení. Je to možný? No tak nad tím začněte přemýšlet, drazí mladí přátelé, čím to asi bude. No, tahle vláda vás toho nevyseká. A v prezidentské volbě jste volili kandidáta a jak to tenkrát řekl ten Pietr Fialovič, že do druhého kola se dostal jeden demokratický kandidát. To nezapomenu, to musím říct, že to vejde do análů politologie. A zvolili jste si bývalého rozvědčíka a teďkon máte obavu o to, jak zaplatíte složenky, tak já vám něco poradím. Dříve, než to do té urny dojdu hodit, tak se podívám na ty volební programy, podívám se na ty lidi, co za nimi je, jakou udělali práci v životě, jestli někdy něco vykonali, uměli vydělat prachy, vychovali děti a tak dále. To je úplně prvotní věc. A teprve poté jim to případně půjdu hodit. Samozřejmě, že mýliti je se lidské a pleteme se všichni. To je prostě bezesporu. Já se pletu každý den určitě. Ale je třeba se z těch chyb trošku poučit a neplakat potom nad rozlitým mlíkem. A to je přesně to, co se teď děje. Opravdu jsme v tom unikátní, tak to dopadla česká mládež kolem těch 20, maximálně do 25 let věku. A zároveň s tím, ale musím říct, že to pozitivní na tom je, že nad tím takto přemýšlíte. A teď si vemte, že jste nemocný senior, osamocený, v baráku, a přijdou vám zálohy za 100 000. Tak. A nebo jste samoživitel, bez ohledu na to, jestli to je žena nebo muž, a teď vám od nového roku vezmou 1420 korun v průměru z příspěvku na bydlení. A chodíte do práce, makáte, to ne jako, že byste se někde flákali. To jsou stresy potom. To je stres. To vás okamžitě přejde, jestli je 50 pohlaví a nebo 2, tak jak to víme my, že jsou jenom 2 pohlaví, viď, Artuši? Maximálně můžete být obojetník, dobře. Němci tomu říkají cvitl, takový pěkný název.
ale tohle to teda musím říct, že to je zpráva večera. Já jsem si říkal, že to vám musím říct předtím, než vám řeknu, že Kim Jong-un se sešel ze Šojgu a společně se domluvili, že v podstatě můžou zaútočit na jakýkoliv stát. Ne? Teď to řeknu úplně vážně. Čekal jsem na projev Kim Jong-una a musím říct, že jsem se dobře bavil, kdyby to nemělo reálné kontury. Jo? A tu si nekousej mě. A to je právě v tom, to je právě v tom, že on má balistické rakety s dostřelem 15 000 km, takže skutečně může zasáhnout klidně Washington, Brusel, Prahu, cokoliv si vlastně umane, tak může. A že samozřejmě v koprodukci s Ruskou federací je to dost jako nebezpečná zbraň. Jo? Takže tohle to je zpráva, která teda není tak jako popukání a myslím si, že je to dost nebezpečné. Jinak už vlastně všichni měli projevy a každý ten projev měl něco do sebe, třeba co chtěl říct Mao Tse-tung, ne, Xi Jinping, s odkazem právě na Mao Tse-tunga, protože ono se, oni nemají, že vlastně ještě ten nový rok v pravém slova smyslu, takže měl takový proslov na tu revoluci krásnou a tam sdělil, že je nutné sjednocení Číny. Na to zareagovaly Spojené státy americké v čele s Joe Bidenem, když nevím, jestli Joe Biden ještě ví, že je v čele Spojených států amerických, to si nejsem úplně jist mnohdy, a budou pomáhat Tajvanu. A já jsem si říkal, v tom něco musí být, a taky samozřejmě je, protože na Tajvanu se za asi 8 dní nebo 9 dní budou konat volby parlamentní, viď, Artuši, a tudíž samozřejmě jde o potvrzení sjednocení Číny. Sjednocení Číny svého času, když to Xi Jinping vyhlásil, a já teď nevím, jestli to je 5 let zpátky nebo 7 let zpátky, to není podstatné. Ale podstatné je to, že poté byl na návštěvě ve Spojeném království, kde ho tehdejší královna Alžběta vezla v kočáře, což je vůbec to nejvíc, co pro vás kdo může udělat, pokud jste cizí státní příslušník a přiletíte na návštěvu do Spojeného království. To se nikomu jen tak nepoštěstí. Nejsem si jist, jestli se to podařilo třeba Vaškovi Havlu, ale myslím si, že taky ne. Jo. Ten samý Xi Jinping byl nedávno v San Francisco na návštěvě, protože on tam pobýval během studií na výměném pobytu a navštívil i tu rodinu znova. A on je znám tím, že má naprosto vytříbenou americkou angličtinu, jo, takže je poměrně oblíbený v určitých kruzích. A tam přece se bavili opět jako kamoši největší, protože tyhle ty dvě ekonomiky, to je hra na ostatní, jsou spojené nádoby, oni bez sebe nemůžou existovat. Čína je v deflaci a je úplně ve stejné pozici, jako byly Spojené státy americké na konci roku 1945. To znamená, že potřebují odbytiště a potřebují ty obrovské finanční rezervy, které mají, někde investovat, protože si snižují automaticky tu cenu toho výrobku. To fakt to zjednodušuje, přátelé, je to trošku složitější, ale já to chci, aby to pochopil úplně každý. A tu chvíli samozřejmě to je velmi nebezpečná věc a oni potřebují to odbytiště, to mají ve Spojených státech amerických. A stejně tak Spojené státy americké se mohou spolehnout na Čínu, že jim půjčí prachy, když je potřebují. A ještě pořád té Číně dluží jako hodně, přes bilion amerických dolarů. Svýho času to dosahovalo 3 bilionů amerických dolarů. Čína zároveň s tím drží obrovské devizové rezervy, největší na světě v dolarech. A jako ta částka je úplně astronomická, je to 3,1 bilionu amerických dolarů. Takže ta hra na to, jestli tady bude nebo nebude dolar, a jak to všechno dopadne, tak to je jenom takový jako hodit nám chuďasům takhle jako kost a nechat nás si hrát. Jo. Ale realita je úplně někde jinde. Takže ve chvíli, kdyby mělo dojít k ozbrojenému konfliktu mezi Spojenými státy americkými a Čínou, tak je to gigantický průšvih, který si vůbec neumíme nikdo představit. A já naprosto chápu, že mezi tím vystrkuje růžky Severní Korea, Rusko, Indie a tak dále, protože ta hegemonie Spojených států amerických, přátelé, končí. A já si troufám tvrdit, že rok 2024 bude právě tím začátkem konce hegemonie Spojených států amerických. Tak třeba dobrá zpráva. Přátelé, já vám přeju, ať máte krásný zbytek večera. Ať se vám všem moc daří a brzy zase na viděnou.